Ahoj, vítám vás u nového videa a v tom si povíme nějaký můj názor na situaci na trhu, co se teďka děje a odpovím na nějaké dost pro mě trošku překvapivé otázky ohledně toho, co se teďka děje a toho propadu na trzích a co by lidi měli dělat podle mě nebo co budu dělat já. První otázka, která mě hodně překvapila je, mám prodat akci XY, Můžete si dosadit více méně cokoliv, protože teď cokoliv padá. Tahle otázka mi přišla hodněkrát za posledních pár dnů či týdnů, spíš dnů, protože to padá tak zhruba 2-3 týdny. Tahle otázka se vztahuje k tomu, že spousta lidí neví, nemá research, nemá nic v podstatě, jenom investuje na základ nějaké spekulace, nějakého dohadu ohledně. XY firmy, můžete si tam dostat například Palantir, dejme tomu Palantir, Nano Dimension, Ehang, ne, Ehang teďka má trošku, trošku výjimku ohledně těch zpráv, co byly, ale můžete si tam dostat tyhle firmy, Apple třeba, všechno padá a lidi mi píšou, mám prodat firmu Nano Dimension třeba, Kupoval jsem ji za 10 dolarů na akci, teď je 8. Mám ji prodat? A já jim píšu, proč? Proč bys to chtěl prodávat? Proč? Nechápu. A oni mi píšou, no, no, to teď spadlo. A já říkám, ale proč to chceš prodávat? Ty si koupil akcii za 10 dolarů s tím, že očekáváš, že bude růst v dlouhodobém horizontu, předpokládá je. A najednou ona po dvou, třech týdnech spadla na 8, víceméně bezdůvodně, dejme tomu, jako i když my víme, že nějaké důvody jsou, ale vím, víceméně bezdůvodně nic změněný ve fundamentech té firmy není. Ona spadla, dobře, stane se prostě krátkodobý výsip. A proč bys to prodával? No, protože ono to padá. Ale proč? Ty věříš firmě za 10 dolarů a nevěříš jí za 8? Nedává to smysl? Nedává to absolutní smysl, protože ty si věřil, já jsem Nano Dimension kupoval za 8, 10 i za 14 životě mě nenapadlo, že bych tu firmu prodal. Jasně, všichni mě teď říkají, no a ono ti to padá, ty z tomu neměl kupovat za těch 14. Možná neměl, ale to už je moje uvážení. Já jsem prostě dollar cost averaging nakupoval a nakupoval jsem za 14 a teď to prostě spadlo. Takže moje otázka na to, mám prodat akci XY, pokud o tom vůbec uvažuješ, a nemáš dostatečný research, prodej to a vůbec neinvestuj, protože Tohle je otázka, která je podle mě absolutně není na místě. Není na místě ta otázka. Druhá otázka, respektive jsou to dvě otázky, které spolu hodně souvisí je mám už nakupovat nebo počkat? Po případě má cenu teď nakupovat? Tahle otázka se teď ke mně dostává hlavně skrz to Nano Dimension, občas i skrz Ehang, ale hlavně to Nano Dimension, protože to teď hodně sdílím. O, jde o to, že lidi prostě vidí, jak to padá a co kdyby to padlo ještě níž? Co kdybych to teď nakoupil za 8 a ono to spadlo na 5? Moje odpověď na tuhle otázku je, má se dollar cost averaging nakupovat nahoru, má se tak nakupovat i dolů. Nikdy nevychytáte to úplný dno, respektive může se povíst, ale je to náhoda víceméně takže když vidíte takový propad, nakupujte postupně, dejme tomu máte 1000 dolarů na nákup téhle společnosti, nakupte za 200, za 200, za 200, za 200, při jakémkoliv prostě propadu, víte, že to teď padá, takže nakoupím za 200 na 8, za 200 na 7, 50, za 200 na 7, včera to dokonce hitlo 6,50, takže za 200 na 6,50. A máte jasně průměrnou nákupku třeba 7,25, ale lepší než nakoupit na 8, sice horší než nakoupit na 6,50, ale to je prostě riziko a tohle je rozhodně bezpečnější takhle nakupovat. Já jsem to tak udělal u Nano Dimension, nakupoval jsem na 9,15 a na 7. Po pěti akcích pro mě je to momentálně maximum, co si teď jako můžu dovolit. Nebyl jsem na to připraven, na ten propad, moje chyba. Další schyb, co jsem udělal, ale. Tak jsem to udělal po pěti akcích, teď jich mám aktuálně 40. Kdyby se cena propadla ještě o 10%, zase nakoupím pět akcí, ale jsem spokojený. Dostal jsem z průměrné ceny 10.15 na průměrnou cenu 9.15. Sprůměroval jsem si o 10% nákupní cenu akcie, což je super. A takhle by se to podle mě mělo dělat úplně stejně, jako když se nakupuje nahoru, prostě když to roste, nakupuje se postupně za malý částky, tak úplně stejně, když to padá dolů. A třetí a poslední otázka, která se ke mně dostává je, myslíš, že to půjde nahoru, nebo myslíš, že už to půjde nahoru, po případě variace, myslíš, že to ještě někdy půjde nahoru, proč bych si to nemyslel, já bych to nenakupoval přece. Kdybych, to, kdybych si to nemyslel, tak všechno prodám a neinvestuju. Jako tady ta situace, co se teď děje, jasně je to blbý, je blbý vidět každý den, po případě prostě každý dva dny, když se podíváte, portfolio v minusu. Je to blbý. Není mi to příjemný, prostě je to blbý, ale to se stává, prostě musíte na tohle být připravení a hod lidí co investují podobně jako já, nebo třeba Kuba, investujeme jednoducho, prostě investujeme do riskantnějších, volatilnějších akcí, a ty akcie prostě umí udělat raketu nahoru, třeba v podobě e který jsem kupoval za 11 a vyletěl na 120. To, co se teď s ním děje, je právě ten samý efekt, akorát dolů. Prostě ta akcie, co umí udělat desetinásobek za pár týdnů, umí udělat i prostě minus 70% za pár dnů. To prostě umí a hold se to občas stane a je to riziko výběru tady těchto akcí, ale pro mě se nic moc na těch akcích nemění, když se mi byl ochotný vykupovat při stejných podmínkách Nano Dimension za 14. Pro mě by byla blbost nekupovat ho za 7, protože já si myslím, že jednou bude stát třeba 30, 40, 50. Takže ano, myslím si, že prostě ty akcie půjdou nahoru, ale prostě je to dlouhodobá hra, tady se nehraje na týdny nebo měsíce. Pokud to teď měsíc půjde dolů, tak bude to blbý, bude to nepříjemný, ale prostě investování je dlouhodobá záležitost a nehraje se v něm na denní nebo týdenní prostě svíčky, propady, růsty. Jasně může se stát, že vám za týden vyleť akci o 1000%, snížíte podíl, to je zcela normální, ale prostě pro mě je tohle Nová zkušenost, není to příjemný, ale je to součást prostě toho investičního světa, takže podle mě zvykněte si, nebo prostě nenakupujte akcie, kup, kupte si dluhopisy, kupte si, dejte si prostě peníze na stavebko, pokud na tohle nejste připraveni, že to i bude padat, protože spousta lidí, co jsem tak slyšel, má představu, že koupíte akci a ona bude furt do nekonečná růst, naprostá blbost, to se v životě nestane můžete, může se povíst koupit akcí tak nízko, když ji nikdo nezná, že prostě už na ní v životě neproděláte, nebo na ní nebudete v životě v minusu, ale to je prostě náhoda nebo hodně velký štěstí. Tak jo, tohle by bylo, byly tři, čtyři otázky, které mě docela iritují a chodí mi docela často a měl jsem potřebu se k ním vyjádřit, odpovědět na ně, pokud i vy jste podobné otázky měli, nebo jste třeba dostali od někoho, nebo máte nějaké podobné otázky, určitě mi je pište dolů do komentářů. Pokud vás zajímá cokoliv, co se děje v mém životě, respektive co sdílím, moje názory, tak taky v popisku dole budete mít Instagram, investor Maty, můj osobní Instagram Maty20 a já vám děkuji za schrnutí tohoto videa, pokud se vám líbilo, neváhejte ho podpořit lajkem, dejte odběr se zvonečkem, aby vám další videa z tohoto kanálu neunikly a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Nashledanou.